A milé děti, víte, jak dělá medvídek? Že nevíte, takhle dělá medvídek. Dámy a páni, vítejte u mého nového videa. Doufám, že jste si užili medvídka. Každopádně tohle video jsem ani neměl v plánu točit. Jak jsem se k tomu dostal k točení tomuhle videa, kde se dneska fakt pobrečím? Dospěl jsem k tomu asi tak, jako dalších asi milion lidí, ty píčo, v Česku, který se zrovna ve čtvrtek večer kolem 6., 7., 8. hodiny dívali na jakoukoliv stránku na internetu s online seriálama a filmama. Koukáš si, koukáš a najednou mrt. Černo. Dámy a páni, co se stalo ve čtvrtek 31.10. na Halloweena? Ustřihli nám server. Dámy a páni, co se vlastně stalo? Stalo se to, že Anti-Piracy Alliance ACE, neboli Antipirátská, vole, Aliance ACE, vyhrála nad nelegálním pirátským streamování filmů a všech seriálů. Co to znamená pro mě? Pro mě to znamená buď, že se podříznu nudou, protože prostě nejdou žádný seriály a filmy. A nebo si budu honit 10x denně. Já nevím, co bych jako ten den měl dělat. Tím, že nám ostříhli servery od Openu, Stream Mango, Verystream. Ostříhli nám úplně všechno. Oficiálně první článek, který jsem včera večer našel, byl asi nějak ve 8 večer, kde se píše na stránce TF, neboli torrentfreak.com. Píše se tady: Openload, jedna z největších datových sítí na internetu, potvrdila, že zavřela krám. Samozřejmě o tom píše i hromada dalších stránek, třeba jako tady Seznam. Konec seriálu zadarmo. Oblíbená pirátská stránka Čechů skončila. Světové nelegální streamovací servery po žalobě od hollywoodských studií, Netflixu a Amazonu ukončili provoz. Spolu s nimi musela skončit i Čechy oblíbená stránka topseriály.to. Co byla stránka topseriály? Taky byla to stránka, kde byly všechny seriály. Byl tam jakýkoliv seriál. Byly tam všechny seriály, ty pičo, s českým dubbingem, a pokud ne, tak tam byly minimálně s českýma titulkama a měli jste tam na výběr, kolikrát, jestli chcete slovenský dubbing, český dubbing, slovenský titulky, český titulky, a měli jste na výběr z třech možných streamovacích vlastně platform. Každopádně teď není nic. Ne, páni, já tady fakt brečím. Nestýdím se za to. Protože já, až tohle dotočím, tak si půjdu zahrát Minecraft. V Minecraftu si vždycky pustím film nějaký. Já nevím, co si pustím. Jako na YouTube si mám něco pustit, když tam jsou skurvený autorský práva a je tam hovno. Dejme tomu, že OK, věděli jsme všichni, že to je, ty vole, pirátský. Věděli jsme všichni, že to je nelegální. Ale kolik lidí teďka bude brečet? Včetně mě. Já se to nestydím, já budu brečet taky. Celý den, jenom třeba kolikrát jsem celý den jenom přemýšlel, ty vole, dostal jsem chuť si pustit tohle. Já se večer kouknu na tohle. Dneska si dojdu do Kaufu pro brambůrky, protože se chci večer kouknout na tohle a chci si je sníst u toho. Kam jsem zašel? Na internet. Zadám název toho filmu, za to online a naběhne mi to tam. Ale teďka nic, já si nepřehraju nic. Kdo si dneska kurva kupuje DVDčka, kolikrát lidi nemají, vole, ani televizi, protože všechno sledujou na netu online. A teďka to tam není. A mechaniky? Kolik lidí má dneska mechaniku? Dobře, já mechaniku mám. Ale kdybych si měl každý film, ty vole, kupovat. Jako fakt kupovat. Fyzickou kopii DVDčko, anebo teda nějakou online kopiu. Dobře, jaký jsou varianty? Buď si ty seriály a filmy budete stahovat přes net, se kurva nevyplatí, protože nevím, kam byste to za chvíli dávali, ty giga. Nebo se můžete obrátit na HBO Go, Netflix, a nebo Amazon. Problém je v tom, že žádná tahle ta stránka jako HBO, Netflix a Amazon nebo třeba AMC nemají všechny seriály, třeba který sledujete. Já třeba sleduju, rád si pustím někdy Doktora House, D-Boys, Walking Dead, Supernatural, Misfits. Žádná tahle stránka nemá všechny filmy a seriály u sebe. Něco je tam, něco je tam, něco je zase tam. Takže ty, pokud jsi fakt seriálový fanoušek a nechceš si nechat uniknout žádnou epizodu a chceš se vyvarovat skurvnej spoilerům, kterým se dneska prostě nevyvaruješ, ty vole. Nemám rád kino, nenávidím kina. Prostě nechodím tam, protože mě serou děti, co mě kopou do zad, serou mě lidi, kteří se smějou nevtipným scénám a serou mě lidi, kteří tam šustí a furt něco melou za hovna. Takže jsem si třeba u Infinity Waru
anebo Endgameu, Avengerů, počkal, než to bude online. A pak jsem si to zkouknul. Kde si to mám zkouknout teď? Naučte někoho jako mě chodit do kina, to nenaučíš, to prostě nejde. Takže já, pokud chci sledovat všechny seriály, který mám rád, tak nějak, aby mi nic neutíkalo a byl jsem v obraze a nebyl 100 let za opicem a že se mi budou ostatní smát, jak to, že jsem ty díly ještě neviděl, tak si musím platit Netflix, HBO Go, AMC, který pozor, co já vím, jde jenom na televize, takže na komp si to nedáš, což je super. A ještě Amazon, protože tam sleduju D-Boys a příští rok v červnu bude další série. Vážně? Pokud se koukneme na HBO, 160 korun za měsíc. Pokud se obrátíme na Netflix, asi 200 na měsíc, ale pozor. Abyste mohli mít hárečko, musíš si 60 korun připlatit. No wow, ty pičo, jako dneska má HDčko i ta nejhorší porno stránka, i ta má HDčko, ale u Netflixu si to musíš zaplatit. Před pár dnama, ty vole, jsem se koukal na 4. díl z 10. série nový Walking Dead. Kde? Kde se ženu 5. díl? Já si ho nepřehraju, já se na to nikdy nekouknu. A ta myšlenka toho, že už si nikdy nepřehraju znova, kdykoliv budu chtít cokoliv, to je hrozný, fakt brečím. Tohle je obrovský problém. A prostě jako máme tady YouTube, dobrý, ale prostě YouTube je hovn. Jako za 2 roky nebo za 1,5 roku nám přijde článek 13 a 11. Takže i z toho YouTube, to co tam teďka je, tak ani to tam nebude. Parodie, to taky nebude. Covery, to taky nebude, protože autorský práva, všechno. Tohle jde prostě hrozně do sraček a je to strašně prcá. Měl jsem strašný nutkání natočit tohle video, protože mi to fakt sere. Tolik let to tady bylo, ty vole. Tolik let tu byl open load. Nikomu to nevadilo, ty vole. Najednou si řeknou, hej do píči, nás už to sere. Oni nám doma berou těch pár dolarů a my jsme hrozný židi skurvený a nemáme ani vypíčenou předkoškou. Takže je zažalujem. A co nezbyde nic jiného, než prostě musíme smazat stránky. A s tím, že ukončili prostě skurvený streamovací platformy všechny. Na těch bylo všechno. Kolikrát jsem dneska si řekl, ty vole, já si pustím tohle. A jo, nepustíš, Josef, protože píčo, proto, abych si mohl pustit třeba film, ty vole, tak si ho musím koupit. A i kdybych si to chtěl koupit, tak třeba u případě Misfits, fyzická kopie Misfits není. Já jsem ji aspoň nenašel. Ani online kopii Misfits koupit nejde. Já jsem ji nenašel. Všechny filmy nekoupíš už dneska. A musíš si zaplatit nekřesťanský ceny, ty vole, aby ses na to mohl jednou kouknout znova. Ty vole, ty dostaneš jednou za měsíc chuť se kouknout na jeden film, tak si musíš na celý měsíc zaplatit skurvených 260 korun na Netflixu třeba, aby ses na to mohl kouknout v HDčku. A to ani nepočítám, že na tom skurveném Netflixu není ani český dubbing. Teďka budou Vánoce. Dostanu chuť si prostě pustit na Štědrý den, ty pičo, nevím. Budíš světlo. Kolik z vás má fyzickou kopii Budíš světla? No asi málo, ty vole. Takže já si pro jeden film budu muset předplatit na celý měsíc skurvený HBO. A ty pičo, když se na to dívat nebudu, tak budu mít černý svědomí, že jsem vyhodil prachy do luftu, protože jsem se ten celý měsíc nekoukal na to HBO, že jsem to nevyužil. Takže já třeba kvůli jednomu vypíčenému, vole, filmu vyhodím do luftu třeba kilo. Dámy páni, kdybyste náhodou věděli nějaký způsob, jakým to jde nějak vojebat, tak mi dejte vědět. To je asi tolik k tomu. Třeba jsem to nějak dostat ze sebe ven, protože mi to fakt prcá. Je to strašně špatná věc a mě to fakt mrdá jako svině. Mrdá mě to do prdele. Lidi budou nasraný a vemte si, že si třeba chcete s přítelkyní udělat, nebo já nevím, s kýmkoliv, s kámošema, jo, máte party nebo nevím, cokoliv, jakákoliv situace. A prostě při jakýkoliv situaci jste si dřív mohli v pohodě zapnout jakýkoliv film. Prostě zlato, jaký film si dneska pustíme, já bych dal tu ten. A ne, já bych dal tu ten, takhle se tady můžete dohadovat půl hodiny o tom, jaký pustíte film. Že jste dřív věděli, že to na tom internetu je. A teďka, ty vole, budete prostě se hádat, co pustíme za film. Já bych pustil Garyho Balls Out, co je na YouTube. To jsem viděl 1000x, protože tam nic jiného není. Pustila bych Jako za mlada. Jako ještě je tam paní zjena nic. Nemůžu ani nadávat na to, že jsou to zmrdi, protože oni na ty svoje na filmy mají autorský práva. Oni na to mají právo, vole. Ale prostě tady jde o ten princip, o tu svobodu, ty vole, o to, co si můžu pustit na internetu. Já už si nikdy nepustím Nymphomanku. To bylo prostě, co bych vám chtěl říct. Protože to je fakt strašně na hovno. A já jsem na vás budu těšil se u nějakého dalšího jiného videa. Jsem u nějakého pozitivnějšího, možná u
něčeho prostě jinýho. A zatím nazdar. Čau. Svoboda internetu s námi.